Tak jo, já tě zdravím u tohohle dílu, kde se vlastně podíváme na to, jak používat tuhle stránku, kde máš vlastně zdarma ikony. Je tam opravdu strašně moc, je to úplně primitivní, takže tenhle návod bude kratoučkej. V dole popisku tady vlastně máš link, kde se vlastně můžeš zaregistrovat. Registrace je velmi jednoduchá, tudíž tu jsem přeskočil. Potom vlastně, co si chceš jít vybrat tu animaci, tak si tady vlastně můžeš vybrat z toho vlastně jaký ten styl chceš, animovaný nebo animovaný, nějaký vlastně abstraktivní, nebo já tomuhle stylu moc nerozumím, ale nějaký minimalistický a podobně, prostě tady to vidíš. Jo, do těch věcí se nebudu pouštět pro jistotu. A tady vlastně potřebuješ se jenom zaškrtnout, tady jak je filtr, tak se dáš vlastně zdarma ikony a vyjdou ti zdarma ikony. Je jich tady míň, ale furt je tady strašně moc. Jo? Tady taky vidíš ty populární, které se často používají, a tady potom vlastně vidíš všechny zdarma ikony. Jo? Je jich tady opravdu jako strašně moc a nejsou to jenom ikony, jsou to animované ikony, což si vlastně hned teď rovnou ukážeme. Kdybyste tady třekli toho mužíka, tak tady vlastně rovnou si můžeme potom nastavit nějaký základní nastavení, ale potom je tam ještě víc toho nastavení, když se potom proklikneme. Tady si vlastně rovnou můžeš nastavit věci jako tu danou animaci, jestli mu bude skákat hlava, jo, nebo prostě podle toho, co potřebuješ. Jo? Případně i vlastně tloušťku jeho, nebo těch čár. A vlastně, kdybychom chtěli ještě na to podívat se blíž a potom se ho i stáhnout, tak to vlastně proklikneme, jak si viděl. A tady vlastně potom máme i jiné možnosti toho, jak to vlastně může vypadat ta animace. Jo, furt vlastně máme tady ty dané animace a potom vlastně to můžeme měnit. Tady se potom můžeme měnit i barvičky. Velmi, velmi jednoduchý. Jo? Potom vlastně doporučuji stahovat jako GIF, potom to samozřejmě vložíš do toho programovacího programu, vlastně, který používáš, a nebo to můžeš stahovat tady i jako MP4, nebo to, jako co to potřebuješ, ale v tom GIFu by to minimálně na Windowsech bez žádných kodeků nebo bez žádných dalších stahovaček potřebných mělo automaticky fungovat, takže stačí stáhnout jako GIF a pak jenom vložit tam kam potřebuješ. Tak jo, to bylo všechno a budu se zase těšit do dalšího videa.